Místo řidiče v modelu Renault Talismo je charakteristické svým high-tech a vysoce kvalitním provedením. Je vybaveno konfigurovatelnou sedmipalcovou barevnou TFT obrazovkou, která vám poskytne skutečné potěšení z jízdy. Zobrazení můžete přizpůsobit v celé řadě stylů a barev. Na volantu jsou umístěny ovládací prvky pro ovládání palubního počítače, funkce hands-free telefonu a omezovače rychlosti tempomatu. Některé verze vozu Renault Talismo jsou vybaveny střešním oknem. Střešní okno a roletu lze otevírat a zavírat pomocí spínače na stropě. Sedadla poskytují všestranný komfort a podporu, zejména boční vedení. U některých verzí je tato sedadla možno nastavit elektricky pomocí spínačů po stranách sedáků. Spínač poskytuje přímý přístup k nabídce sedadla na multifunkční obrazovce. U některých verzí mohou být přední sedadla vybavena vyhříváním. Po zapnutí zapalování stiskněte spínač na sedadle, které se má vyhřívat. Opětovným stisknutím se sníží teplota. Systém vyhřívání automaticky reguluje a v případě potřeby jej deaktivuje. V závislosti na verzi vozu mohou být sedadla vybavena funkcí aktivní ventilace, což umožňuje zesílit vyhřívání nebo ventilaci v oblasti sedáku nebo opěradla. V závislosti na verzi vozu mohou být k dispozici masážní sedadla. Ty lze nastavovat pomocí multifunkční obrazovky. Řidič i spolujezdec mohou využít funkci snadného přístupu. Sedadlo se tak posune dozadu, když osoba, která na něm seděla, opustí vozidlo a po stisknutí startovacího tlačítka se posune zpět do správné polohy. Sedadlo spolujezdce můžete si řídit pomocí tlačítek na svém vlastním sedadle. Jedná se o funkci seřízení ze sedadla řidiče. Tuto funkci lze aktivovat na multifunkční obrazovce. U některých verzí vozu může být možné uložit polohu pro jízdu, polohu předního sedadla spolujezdce a polohu vnějšího zpětného zrcátka v režimu jízdy vpřed i při couvání. Vozidlo musí stát a musí být nastartovaný motor. Nejprve nastavte polohu předních sedadel. Pak se šlápněte brzdový pedál a zvolte režim D. Seřiďte polohu zrcátek v režimu jízdy vpřed. Zvolte režim R. A nastavte polohu zrcátek v režimu couvání. Polohy uložte výběrem možnosti uložit na multifunkční obrazovce. Uložit lze až 6 profilů seřízení. Načíst uložené polohy pro přední sedadla lze pouze tehdy, když vozidlo zastavíte. Seřízení výšky a hloubky volantu řízení usnadňuje řidiči najít vhodnou pozici pro jízdu. V závislosti na verzi vozu může být volant vyhřívaný. Stisknutím spínače aktivujete funkci vyhřívání v oblastech volantu pro levou a pravou ruku. Systém monitoruje teplotu a automaticky se vypne. Renault Talismo disponuje automatickou parkovací brzdou, která zajišťuje blokování vozidla při zastavení motoru. Když je automatická parkovací brzda zatažena, na přístroje desce se zobrazí hlášení parkovací brzda aktivována a rozsvítí se kontrolky na panelu a na spínači. Jakmile vozidlo začne zrychlovat, automatická parkovací brzda se uvolní.
Automatickou parkovací brzdu lze také aktivovat manuálně při krátké zastávce. Při opětovném nastartování vozidla se automaticky odemkne. Pamatujte si, že se automatická parkovací brzda neaktivuje, pokud je vozidlo v pohotovostním režimu. Platí pro vozidla s funkcí stop a start.